Průsery, velký průsery, bukovej se jako ráji. Takže my vám teďka dáme písničku, kterou já zpívám hrozně rád, zpíval jsem ji už na 15 letní výročí a také jdou výcerně. Se mnou bude hrát na kytaru můj kytarista od mýho projektu Best of Roman Beneš. Ahoj! Romane, zkážeš něco Alešovi, se kterým poslední dobu hodně hraješ? Tak samozřejmě, strašně moc jsem o tom přemýšlel, každopádně hodně zdraví. Romane, děkuju, to je v pohodě, stejně tě zabiju. Takže Bráško, Aleši, pro tebe písnička, kterou jsi složil a která do dneška platí, protože od té doby, kdy jsme začínali, kdy jsme bojovali o ten styl, který dneska všichni znáte a máte rádi, o metal, je tady skladba, Aleši, nesmíš to vzdát. Pojďte!